Čus lidi, vítejte u nového videa. Dnes máme pokračování z nejnapíděvanější hry Play Ins Evolve. A dnes nás doufám nevyléčí. Musíme jít, aby to jak vidíte, něco se mi vyvinulo, protože tady je ještě 465 mrtvých. Ježiši, Maria. Ty bílí, toho bílého pozadí si nevšímejte, to se mi už stává. Tím, že se snažím asi moc se bárovně. Lidi, možná bych měl zariskovat. To je Nový Zéland. Proč mi to tady nevydrží, prostě já bych dal proti chladu. Na dvojku. Jenže ale proti chladu, proti teplotě. No prostě, když je moc velký teplo. Lidi, mám to risknout, nebo ne? Mám to hodně nakažený. Vezmu to tady. To video se jmenuje asi Risky zisky. Jakmile bude... Jakmile bude... 45%, tak jdu zabíjet prostě. V doby nebude 45%, tak nebudu zabíjet. Jo, což bude za chvilku 45. Tady se nám to nakazilo úplně krásně. Lidi, jdeme to zabít. Symptomy, vyvěneme tady tohle, z toho vyvěneme tohle, já vůbec nevím, co tam dává. Tohle ten Cyrite, tady ten Cyrite. Už máme málo. Tady ještě radši pořádně nepříjemným život lidí. Počkáme si pár okamžiků. What? Mně se zhoršila léčba. Vidíte? 49%. 8%. Jo, vidíte to? 40%. Co se děje? Jaký pokoj, ne? Lidi, co se to stalo? Mně se zvedá nákaza, ale nezvedá se mi počet mrtvých. Jak to? Ty symptomy ještě neznám. Lidi, já jsem úplně zazmatla, teď jsem si to uvědomil, ty symptomy se musí nejdřív vyvinout. To bude chvilku dobu trvá, než se vyvine. Protože do té doby nevyléčí. Ne, vůbec se nic neděje. Sakra, mám nějaký odhodný, jsem nečekal. Ne! Co se stane? Ten Nový Zéland to nevypadá dobře. Tím jsem něco, protože já jsem něco podělal. Angla. Si potom už prostě nemůžu vyvíjet. Už to dám DNHčky. A kočky. Já vlastně musím trošku cheatnout. A všechno si sundat dolů a pak to bude. Takže vlastně už nemusím se přinášet. Vidíte, to bude největší improvizace. Nepotřebuji už vzduch. Nepotřebuji se přinášet přes komáry, nepotřebuji se přinášet přes myši. Nepotřebuji se přinášet přes holuby, to se nepamatuju, že by ten dával. Ale už to taky asi půjde. Symptomy. To strašně brzo. Lidi, už se vysadí. Vidíte to? Ale máme jiné na 50, to s tím 50 a 20.
No, to se nemám šanci. Lidi, my to nedáme dát. Chápete to, že my to nedáme? Jak? Cilajky, další videjko. To úžasný hry. Pokud dáte 10 lajků, budeme hrát za opičky. Wow, už se může slyšet paní hlas. Už 3 miliony mrtvých. Kurník, lidi umírejte rychlejš. To je poprvé, co asi říkám lidi, aby umírali. To se stává. A tady tu odolnost prostě proti těm, co by... Musím to nějak prostě stavit. Ale už se začíná zkoumat, protože ty lidi začínají umírat, ale ty doktor začínají taky umírat. Kde mě nejvíc zkoumat. To je vidíte. Vidíte to? 114 dní od slovo tam bylo 115 dní. Nový Zéland, Smendry a je to v 252%, chybí tam 86%. Teďka se budeme dát asi největší risk. Jako... Tady prostě z toho Nového Zélandu tam si nějaká laboratoř, protože mi to vždycky vylítává. No, New Zealand. A v USA je to skoro už mrtvý. Tam je kolik mrtvých? 75 nakažených, teda mrtvých. Ne, teda vyzkoumání 75%. Lidi, my to prohrajeme. Když já to prohraju, ale... Oni nás vyzkoumají. Já vím, že já si říkal, že jsem Lanka, ale já vám si ukážu, že to je ta hra. Není jenom o tom, že se dá vyhrát. Super. Není jenom o tom, že se dá vyhrát. Tady ta hra se dá i klidně úplně v pohodě prohrát. Jo? A já nebudu nikdy, kde to bude natáčet na státy, pokud jsem kvůli tomu, že jsem to nepovedl. Jo, jinak jako ty tady je. Ty hra na nějaký strašně mě to umí někdo, ale je, že to bylo mluvím. Jako i z global. Úplně vyspat se na největší úrovni všech dob. Tak si to hejbe. Já s těma smrtěma zajistí ten dneska nezvěl. Opět jdeme vrátit. %. Ten druhý. Vidíte, to video bude hodně nějaký. V Indii něco je. Indie. To videjko bude tak 10 minut, tak ani ne. Na ty 10 minut táhnu. Z tí USA vůbec nic nelítá, už je jenom z toho Nového Zélandu. To prostě nikdy to nejvíc funguje. To nemě umírá taky, že jo. 125. 13 000. Symptomy. Nic nevybudu prostě. 50. 11. 95% completed. Lidi. Mám takový jeden, že nás vyzkoumá.
Takže lidi... Shit. Man. A nic. Co se dá, prostě nám vyzkoumali. 10minutový videjko máme. Uvidíme se u dalšího videa, kdy který bude tady z té úžasné hry nejvíc hra. Kdy budu opět s vámi. No, mít co tomu říct? Já bych to viděl tak, že možná uvidíme se mu na příští dalšího jiného videjka. Budu moc rád za lajčíček, krásný komentářík. No, a za odběr samozřejmě. Za sdílení, se uvidíme dalšího videa, kolika to školou dneska říká, no prostě čau.